Nazdar lidi, já jsem Mr. Bazinga a vítám vás u dnešního dílu. Ano, je to díl. A tento díl je, mám takový dojem, že čtvrtý. Nejsem si tím úplně jistý, takže buď čtvrtý nebo pátý. Já myslím, že je čtvrtý. Omlouvám se za fil. Jinak vidíte, tady jsem si udělal takový žebřík až nahoru. Něco jako provizorní. Abych se mohl dostat nahoru. Dnešní soundtrack je od skupiny The Dubliners. Ano, tady je uhlí, to jsem se nevytěžil, vidíte? To mě se došel kumpáč. A dneska se půjdem vydat na průzkum jeskyně, nebo jeskyně, také té průrvy obrovské, kterou jsem objevil, když jsem dělal branch mining. Nenašel jsem žádný diamanty zatím. Jsem smutný. Kopal jsem hodně moc kostek a ještě jsem nenašel žádný diamanty. Jsem asi v nediamantovém světě. Tak máme nějaký uhlí sebou. Tarčky jsem si udělal, udělal jsem si jídlo, kyblík jsem si pro jistotu sebou vzal s vodou. Jo, tady je potom jedna jeskyně, ale já se dneska chci vydat. Ups. Se chci dneska vydat. Vidíte, tady jsou emeraldy, co jsem našel. Jsem nevykopával, abyste si nemysleli, že jsem je načítoval si. Tak já tady vykopu vlastně, na to jsem úplně zapomněl, že tady jsou. Hop. Tak. Tady je obsidouš, takže až budu mít diamantový krump. Až se mi někdy poštěstí. Jinak všechny vlastně rudy a tak dále jsem tady nechával, pokud mi vyloženě stály v cestě. Abych si vlastně vykopal s váma. Běžíme. Až na cestě zpátky, když tak. Tak, šupity. Pojď. Je to docela dost daleko. No, trošku se mi to laguje, omlouvám se, ale s tím nic neudělám. Další zlato. Štěrk. A ten jsem si mohl vzít. Nějakou hlínu jsem si mohl vzít sebou. Jsem šikulka, co? Počkat, proč tady mám ale tohle, když se mi bude spíš hodit tohle, tak. Já jsem si ještě nějaký starý krumpáče, abych je dodělal. Vlastně. Pum. Co to je? Je to irská muzika. Tak jsem si řekl, že vám dám dneska něco irského. Tady bylo uhlí, myslím, že jo. Něco irského, když žiju v tom Irsku, tak si to užijte. Jo, a už jsme tu. Tady jsem pak chtěl ještě chvilku pokračovat, ale došel mi krumpáč, takže ne. A my se vydáme tam tímhle směrem. Se tady začneme rovnou osvětlovat, ať se nám tady nic nespawnuje. Se chci nejdřív těch míň, ať je dodělám a tak. Come on, jdeme, pojď a jdeme. Taká láva tu. Vidíte v tom šerpeku, jak vypadá láva konečně? Takhle vypadá lava. Můžete se těšit. What the fuck are you? Malem jsem do toho spadl. Já jsem si říkal, že jsem si... lagy nemám rád. Tá, už je to lepší. Sedeš mi nějaký štěrk, abych měl čím zadělávat tu lávu, omlouvám se. Tak. Nebojte, mě ty lagy celku dost štvou. Sedím se, že vás, tak chvilku vydržte. Tak, to bude lepší, taky. Jo. Mhm. Super. Tohle je úžasně potěšující. Takže vydržte, hned jsem zpátky. Tak jo, jsem zpátky, spadlo mi to, tak doufám, že to bude teďka lepší. V tom New Worldu, takzvaně, tak tam to je můj tutoriálový svět. Pokud nikdo nevíte. Version 3 of 3 Capitator is out of date. Nezájem. Tak. Pak si to aktualizuju. Těším nějaký štěrk. Jo. Ať mám se budu zásoby. Všechny ty si těžíme později. Teď si vydáme na průzkum tohohle, ať víme vůbec, jak to vypadá. Tak.
pojít. Tak. Tak. Tak to je zajímavý. Tak, tady se namají tu vodičku. Chcem. Ale tento vypadá nějakou skin, počkat, takže mám to takhle. Tak. Šup, ještě teda, když jsem to, tak. Takhle. Protože já se znám a mohl bych do toho klidně kidnout. Zelným tu vodu. Vidíte, lagy už přestaly. Povypínal jsem nějaký program a navíc jsem celý Minecraft resetoval. Hele. Tu to vypadá. Tak se jenom proskoumat, no. Mám takovou úplně skvělý plnou surovin. Což je super. Sice z redstone já nic nedělám. Nebo většinou nic nedělám. Jinak mi se úplně moc líbí v tomhle těch štěrpeku, jak vypadá obsidian, takový krásnější. Být do fialova, a mám fialovou rád. Nejsem gay. Tak vypadá to, že tady nic není. Kaž. Ne, tak si tady udělám aspoň cestu tam. Tak vezmi se. Tak. Já se znám. Půjdeme tam nahoru, tam to vypadalo. Fuck. Do toho jsem teďka málem úplně spadl. Ty blaho. Čekat, tady východ, tak já se tady osvětlím ještě. Tak. Všechno železo, všechno se tady vytěžím, ale tady to vypadá na nějakou jeskyni. Nahoře. Jestli to jako nebude třeba naspaný. Čekat, pokračujete ještě, to vypadá už na konec tady toho úplně. Jsme na konci. Tak to nebyla moc velká průdova, ale snad tady bude nějakých pár jeskyník. A čekat. Jo, počkat, tady je co? Tady je nic, tady je láva. Lávu nechci. Dopryč, nemám tím, bych ti zadělal, tak jdu do té druhé. Železo. Voda, super. Nebude k ničemu. No tak, což tam to. Diamanty! Našel jsem diamanty! Jo, já jsem šťastlivec, já jsem našel diamanty! Aha! Super! Ale až na konci. Škoda, že to nepokračuje. Nevadí, vytěžíme si diamantiky, já jsem našel diamantiky! A ještě mi nesmí spadnout do lávy, což by se mohlo... tři jsou tam, super, mám na krumpáč. Víte, co to znamená? To znamená, že když mám na krumpáč, tak se pak můžeme vydat do pekla. Hele, mám pár koblu. Tady se dělám. Jsem tak šťastný, že jsem našel diamanty, hahaha. A kolik? Jeden. Víc než tři. Super, čtyři. No, já už mám čtyři, takže pět. Pět diamantů, jaha. Mám pět diamantů, to znamená, že mám na krumpáč a na nic. Na lopatu ještě. Super. Takže našli jsme diamanty. Super, a to ještě mi ani nebrenchminoval. To se mi líbí. Tohle těžím ten redstone kvůli zkušenostím, protože pak si budeme muset samozřejmě udělat i obsidianovej ten table. Jak se jmenuje? Enchantovací table. Tak to byla celý průzkum. Nejspíš, protože nevím, jestli tady ještě najdem nějakou jeskynku, doufám, že jo. Bylo by to fajn, teďka tady potěším teda ty suroviny. Ale nebudu vás s tím zdržovat, protože
Nebo možná jo, říkal jsem, že to budu těžit s váma, že? Mám celku dost smůlu. Že tady není víc skyní. Hele, tady už není ta láva. Super, tak se můžeme vydat dál. Jo, a tady to pokračuje, super, super, jsem chtěl říct, že to nepokračuje nikam. Počkat, nemám já, aha, já mám peaceful, já jsem si říkal někde, já nevím, proč mám furt peaceful. Mám nějaký bug, že když zapnu Minecraft, tak se mi to hodí na peaceful. Tak jo. Jsem si říkal, žádný potvoráci, nikde nic. Tak tady to skončilo, dobře. To jsou také pidi jeskyňky, ach jo. Já jsem se zase nepodíval, kdy nahrávám. Super. Tak to se povedlo. Tak vydržte chviličku, já se podívám, jak dlouho asi tak plus minus nahrávám. Nevím, to je jedno, neřeším, jdem prostě hrát. Jo. Zlato kamenem nevykopu. Mám se ještě furt jsem trochu nachcípanej. Ale už je to lepší. Už jsem dneska byl ve škole. Jsem se z ní dva dny ulejval, víte? Protože jsem byl nemocenej samozřejmě. Nemyslím ulejvat jako ulejvat, že bych jako nešel jen tak se srandy. To zná. To bych tomu ani neměl důvod. Čup. Tak. Redstone, redstone. Bum. Redstone, redstone. Tak. Železo si tady vezmu taky. Jinak jak jsem tady kopal až dolů, tak jsem našel asi 52 železa. Přesně. Ještě jsem si to čekoval předtím. Předtím, než jsem dal do ruky tročku, když dokopat. Předtím, než jsem zapl nahrávání, tak jsem si to čekoval. Dobré. Tady vlastně už nic není, tady sednou uhlí a tak. Nebudou tady ještě diamanty třeba? Ups, lak. Nejsou. Jsem smutný. Škoda. Ale za 5 diamantů to se hodí. Tak já bych to nějak nezdržoval, ale možná se dneska ještě vydáme do pekla, ne? Protože jsme... Protože... Ups. Jsme našli ty diamanty, tak si to můžeme nudno nakopat. Kopy, kop. Hop. A nebo ne. Dneska se vydáme ještě dohledat tam tu druhou, jak jsme potkali na cestě sem. A v příštím díle se už můžeme vydat do pekla. Což by bylo boží. Tak, hop. Ale nesmím si ho odlet jak Minecraft dole, protože se nechci objevit někde až u dna. Pekla. Tohle zlato, tak to. To vytěžím taky, když už jsme u toho. Můžu si z toho pak udělat zlatý jablička. Ua, fuck, bom, ne! Ne! A fuck, diamanty. Ne, do prdele. To pr. Zdrej, tam. Víš tam? Video settings, far, short. 48, ať se mi to nespadne, ne.
Dolu, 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 jump, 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 voda. Fuck. Kurva. Zdrhej, proto. Ne. Pojip. Pojď, you motherfucker. Ne, tady další emeraldy, vidíte? Dobrý, to stihnu, to dám. Ty vole, ten nervák. Onem, zrhám. Pojď, už jsme tam skoro. Už jsme skoro tam. Come on. Pojď. To byl hlas, co? Fuck. Come on, kde to je? No tak. Tady. A tady? Prosím, zabil toho skloťák. Jo, zabil ho a mám své věci zpátky a voda, láva se ani nerozlila. Oh, Jesus. To byla kurňa fix. Prdele, drát, creepři. Tohle mi nedělejte. Oh, ty vole. Mega fail jak prase. Omlouvám se, že tak nadávám, ale to byl ty bláho šok jak svině. Tak jo, hele, já si odnesu tohle doma, co mi nestane něco podobného. Tak já si to odnesu dom a pak se ozvu, ať vás tam nezdržuju, jo? Zatím čau. Bum, jsme doma. Vidíte, to byl teleport, co? Jo, mě zase blbne tajšepek, což se vám omlouvám. Ne, jsem se nedám do obyčejných věcí. Takže uvidíte jenom také veliké bílo. Tady máme tohle. Tak já se dám kostely, tady dolů. Nedám. Tak. Blbnu tajšepek, takže místo všeho uvidíte bílo. Omlouvám se, já to do příště spravím, on tohle někdy dělá. Nevím proč, prostě mi blbne net. Super, byl mnový komp. Tak, počkat, kam se to dávám, sem. Šup. Tak, tady iron. Omlouvám se, teď jsem si bochl do mikrofonu, takže omlouvám se za ráno. To si dám teďka sem, nebudu to dávat vypalovat teďka, pak si to vypálím. Šup, ano. Takhle s tomu radši. Bucket. Hunger. Torčky sem. Nevím, proč se uberu oak saplingy. To je asi všechno, ještě se vezmu nějaký gravel sebou. A jdem na tutu. Jdem se vydat na průzkum té jeskyňky tam. Vidíte, tohle jste normálně, ale prostě ty česty prostě mi blbnou. Jinak všimli jste si? Zboural jsem to, pak to ještě na konci nejspíš asi doděláme, nebo to udlám sám. A udláme zase žbuňk. Jsem se lekl. Oh. Bláho, taký šok. To je ta chobotnice, že? Korytnačka je žalba. Kde to je? Tady a jdem dolů. Hele, Slim? Tady je Slim? On je tady Slim? Super! To znamená, že tady je někde Slim Chunk. Teda Slim ten blbej, ten Slimák. No, co generuje Slimy? Taká ta kravina prostě. Nemyslím spawner, jo? Creeper, bum. Uděláme creepy bum. Ano, super. Dobré, mám slim ball, aspoň že tak. Ty vole, tady nával, kurňa, fix do putra.
Já samozřejmě nemám... Já zemřu. Ještě k tomu zombíkem. Rychle zabednit, bum. Tak se nemůže trcha. Proč se to ještě dám takhle a takhle. Huh, to bylo o chlupce, asi nejspíš jo. Dopapat. Já hraju na normálné, doufám, že jo. Si dám radši easy, protože tohle se není možný, aby mě zabíjeli zombíci. A teď to je divný, mně připadá, že... Interesantné, velice interesantné. Tak pojďte, svině. Kde jste? Oh, fuck, skama! Ty střílíš za roh, ty jsi cheater! Cheater! Cheaterska, cheater. Počkej, já se dohýluju nejdřív. To je cheater, viděli jste to, jak střílel za roh? Ježiš, já ho zabiju. Jsem z toho úplně... Fuck. Ve faku. Když tady to, ta obrana tě, vám je úplně k ničemu, když po vás střílejí, tak po vás stejně střílejí dál a furt vás to zasahuje. Takže obrana mečem je úplně k ničemu. Ještě počkám ty srdíčka, honem. Healuj, healuj. Dirty old town. Tak jo. Už by to mohlo stačit, jdem na vás, pojďte. Fuck off. Aha. To easy jako to, že se do vás netrefí. Když do vás bude 3 let 300 000 krát. To mi vyhovuje. Just joking. I'm joking. Dobré, takže máme dva? Jo, takže máme dva. Nevadí. Nestěžuji si, tak si můžeme udělat nějaký tajný vchod, nebo tajný dveře. Tajný dveře se mi líbí, já tam je skeleťák, já myslím, že ho vy nevidíte, ale já ho vidím. Vidíte ho už taky? On se kouká do země. A těch zombíků je tady nějak moc. Já mám se tady obávám, že tady bude někde dungeon. Oni přišli s tadyma, že jo, poprvé, když jsem přilezli. Tam jsem nebyl, jo, tam jsem to. Pojď tam tady nahoru. Jo, aha. Fajn. Tak, tohle si vezmem. Au. Pavouky ale nemám rád. To jsou drzí svině. Au, au, au. Tak omlouvám se, asi nic nevidíte a já jsem plcnu hnedka torčku. Já ty zombíky slyším zleva, také je slyšíte zleva, že jo? Někde s tadyma, jdeme se na něma podívat. Takže pode mnou. Ne. Já se mrknu teda do toho spodního patra. Pum. Aha, oni jsou tady totiž. To jsou tupci, to už je také nudné. Když jsem se teda na to jízdí, já si to asi pak dám na normál. A hold budu umírat, no. Ale, tady to pokračuje, super. Jo, pokračuje to jako jenom tady na tohle. Tak železo si tady vezmem. Aha. Pro uhlí se nejspíš sem pak vydám. Protože uhlí není nikdy dost. Jinak, koukal jsem někde na Google, nebo tak jsem prostě si něco vyhledával a teď mi tam našlo, že když si dáš uhlí v crafting table jako 9 uhlí, tak ti z toho vyjde uhlí blok. Tak to můžeme vyzkoušet, ale já myslím, že to bude spíš v nějakém modu. Já furt slyším ty zombie.
jdem dolů, pojď. Ne, měl jsem pravdu, jsou pode mnou. Super. Se kolem nějak dostanem. Počkat. A second. Tu. Tak. A tu jste, a to je nějaká jeskynka další. Bum, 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 bum. Nice. Tam bych nechtěl spadnout. Ale ty se tam utopíš. Bum. Je po tobě. Nevím, co se mi stalo, vypadlo mi na chvilku zvuky asi. Zajímavé. Tak to je dobré, počkat. No, já neslyším žádný zvuky. Options, sounds. Divné. Nemám tušení, proč neslyším zvuky z Minecraftu. Že by mi zase nějak blbnul počítač, což je velice pravděpodobné. A taky velice nepříjemné. Fuck, creeper. Pojď, já tě schodím do lávy, pojď se za mnou. Pojď si za mnou, smutnočko, pojď sem. Kdy pak je ta lávička, kdy pak? Já už nevím, tak tě zabiju tady. Pojď sem, ty svině. Svině zelená. Co jsi se bugl? Chacha, bugl se, creepy se, bugl. Ty jako... Víš, že mi těžíš kobl, ale nemusíš. Já se dokážu natěžit sám. Tak, když si tě vezmu. Je velice nepříjemné, když neslyším ty zvuky. Protože nikdy neslyším... Nebo... Respektive... Neslyším... Když na mě jdou potvory. Na jaký jsme úrovni? Kdybyste nikdy nevěděl, kde ty úrovně jsou, což už se mě někdo ptal, tak tady vidíte X, Y, Z, F, to nevím co je F, ale tady Y, 28, to je, kde máte nohy, 29, 6, 2, 0, kde máte oči, v jaký výšce máte oči. Diamanty se nacházejí od, myslím, že 12 nebo 13. Myslím, že spíš od 12 do až k bedroku. Prostě jo. Čím níž jste, tím menší tam číslo je. Čím výš jste, máte větší číslo. Když se na to podíváte, tak vlastně jeden blok je vlastně jedno číslo dolů. Teď jdu nahoru, 28, 29, 30 a tak. 31, takže F3 a máte to tam. Teď se tady mu budu muset dostat. To je dost těžký úkol. Velice těžký úkol dostat se tady nahoru. Protože mé orientační smysly jsou víc než ubohé. Bum, tačko, ať se tady nespawnuje nic. Seznu tohle. Zkušenosti se hodí. Uhlíčko, jenom tak trošku kopnu. Mrknem za tu lávu ještě? Můžem. Mrknem za to. No tak. Tak mrknem nahoru ještě teda, když jsme u toho. Jenom tak pokračuje dál, tak mrknem nahoru. Lapis! Nevím, k čemu je užitečný, ale vidím ho. Tady to pokračuje houby, dobře, ty si vezmu. Ježiš, nemám červené. To je ještě jako víc nahoru. A jdu fucking seriously. No, fakt tady. Ještě aj dolů. Ale tady už jsem byl. Ne, dobrý, já už si myslím, že tam vidím kosty. Tyto. Dobrý. Se vrátíme zase. Vyčerkujeme tady ten lapis. A pomalu to ukončíme.
až se dostanu nahoru. Protože už nahrávám dost dlouho. Jo, chtěli jsme se podívat ještě za tu lávu teda. No, vy možná ne, a já jo. Ups, tam jsem dal dvě torče, nechtěl, ale to nevadí. Hele. Dobré. Diamanty! Mám další diamanty! Já mám dneska štěstí, super. Já mám další diamanty, jenom dva. Fuck. Nechci víc než jenom dva. Tři! Já mám čtyři diamanty, další diamanty. Hop. Dva, tři a čtyři. Našel jsem diamanty. A pět. Hahaha. Mám dalších pět diamantů, super. To už máme devět. Super. Tak to jsme dneska měli super štíkdo. No vidíte, ještě že jsem za tu lávu šel. Bych je tady nikdy nenašel, protože už bych se nikdy nedokopal k tomu, abych se sem vrátil. Tak. Nic. Takže vidíte, jsme na úrovni 11 a do úrovni 11 jsou diamanty. Nebo respektive 13, protože nejvyšší byl asi na té úrovni 13. Tam je láva, tam už nejdu. Tak jo, teďka tady asi, že? Co tady nahoře? Kdo jsem? Potřebuji nahoru. Toto si vyberem. Já vůbec netuším, kde mám východ, super. Ty bláho, vůbec ani netuším, kde jsem hlavně. To byla pěkná volovina. Mohla tam být láva a já jsem s tím pěti diamantama mohl zaučit do lovy. Do lávy. Tam už nejdem. Počkej, tady to mi vypadá povědomně, připadá mi to povědomně, tak. Ale nikdy jsem tu nejspíš nebyl, protože tady nejsou torče. Fuck. To je dost blbý, co? Teď si ještě užijem hledání cestu nahoru. Asi nebudu moc mluvit, páč přemýšlím, kde ta cesta může být. Co to se vám umluvám? Jo, tady jsou, tady byly vlastně na mě ty zombíci vyběhli, ale tady je zombie a creeper. Fuck, jo. To je idiot. Hele, mi dochází hlad. Tak, vezmem si stejky. Bum, a mám plno. A, super, hele, tady to je vlastně. Jsem úplně zapomněl, super. Jo, tady dala jsem vlastně už to. Tak jsem si dám tu torčinu. A půjdu teda nahoru. Vlastně se, že je noc, není noc, super. Tak, hop, půjdem nahoru. A příště, v příštím díle se vydáme do peklíčka, do pekla. We will be on high well the hell. My? A tak no. Hodíme nahoru, ještě dojdeme až úplně nahoru. Jinak někdo chtěl tutoriál na můj domek, jak jsem ho udělal, tak řeknu vám jenom, že tutoriál určitě bude na tenhle můj domeček, jak jsem ho hezky udělal. Takže čekujte můj kanál a nejspíš, že se tam mohl objevit o víkendu, jestli to stihnu. Ale mám v plánu jít do kina na Loopry, pak vám povím, jaký to bylo. Hehehe. Jinak, pokud se vám líbí filmy, také science fiction filmy, tak v celku doporučuji Total Recall. Jsou na to sice blbý ohlasy, ale mně se to líbilo. Já mám takovýhle typ filmu prostě celku i lát. Takže doporučuji vám ho, doporučuji. Reklamu na film.
Nevadí, nezájem. Tak šup. A pum. Ještě se tady sekám ty dveře. A ne, nedělej to. Ježiši. Tak otravné tohle rozbíjení dveří. Tak ještě rozkopem. Tady. A já se s váma pro tenhle díl loučím. Doufám, že jste si to užili. Pokud ne, tak máte smůlu. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike. Co jiného, že? Taky. Ještě. Omlouvám se, že mi pak na konci vypadl ten zvuk, ale netuším, vůbec netuším proč. A tady mám nějakou hlínu, super. Tak šup šup. Šup šup šup. Šukity šukity šup. A je to, a jdem dovnitř. Jsi se dal nahoru, že? Super, a dám si nějakou vzácnostní truhlu. No, vidíte, už to se budno. Já jsem se dal dolů. Já jsem drdlo. Tak tu. A máme 10 diamantů. Já jsem vlastně předtím měl 5, aha. Tak jo, dám si sem ještě Slim Ball. To jídlo. A pro tento díl se s vámi loučí Mr. Bazinga. A.k.a. Mr. Bazinga. A doufám, že spolu, vidíte, i pece mi blnou, že se uvidíme zase u dalšího Let's play, buď z Minecraftu, nebo z nějaké jiné hry, pokud se mi to povede. Už nějak se dokopat k tomu, jinak vidíte vlastně, jak jsem si to tady udělal, kolo toho. Ještě, aby to nevypadalo tak suše. Takže asi tak, dal jsem si maličkou cestičku, čeho jste si nejspíš všimli až tam k tomu. A příště se vydáme do pekla. Takže užijte si víkend. Ano, dneska je pátek, nebudu to nahrávat až v sobotu. Takže užijte si zbytek víkendu. Čau čau. Čau.